Vražda v kině. Vypadá jako běžný případ. Kdo je to? V personálu nikdo. Jenže vyšetřování odhalí docela nevšední zločin. Našli jste železnou tyč, kterou ji asi ubil. Proč pak jste utekl přes ten pisoár? Nemám rád zákazy. Klasická česká kriminálka. Dejte ho sledovat. Provedu. Čas pracuje pro vraha. V neděli ve 13:35 na Joy Family.